Jsi na sajtu, můžeš plentovat. Můžeš plentovat. Jo, ale ty neplentuješ. Trošku víc? No a dáš kdeřeš, teď konejš k defaultu. Vleva trošku. Teď jsi na pravém headshotu. Zase seknu tady, musíš trošku vleva, doprava. Doprava. No a teď jsi na defaultu, můžeš plentovat. Ne, ještě trošku doprava. No, teď plentuj. Dčko? Iba to tak ťapuj to. Dobre, pojď. Ne. Ačko? Iba to ťapím dvakrát. Ešte raz. Dobre, dvakrát ešte. Poď rovno. Večko. Dčko? Rovno? Doprava. Otoč sa mi išiel doprava. Ešte. Rýchlejšie, pridaj tomu trochu. Dobre. Stojíš na vrchu schodov, oni sú na pravom headshote. Poď rovno. Linko? On zašiel schody. Pohode. Takže mám plantnutou bombu. Máš plantnutou bombu. Zkus si kom postavit a střílej. Trošičku doprava. Pojď, přebíj. Už přebíjíš. Nevadí. Jsme znovu devky na mainču. Jsme se na bráně. Jako doleva trošku měř. No, říš rovně doleva. No, vyšel jsi, doprava. A jsme tam. Plentuj. Ještě trošku dopředu, jenom trošku dopředu. No, plentuj. Dobré, otoč jsem išel teraz doprava. Ještě. Prijaj. Dobré. Doleva. Ještě doleva. Dobré, večko. Začím volkovat. Po tebo je bomba, pomaličky. Tak, tři kroky, pět tebo je bomba. Poď dopredu a držečko. Začím defovat. Ještě. Kusel si doleva, ačko. Začím defovat. Ani nás vytřujem, co lepší. A on měl devky, oni kopej devky. Ty kakas. A... Pidá, k tomu smok. Tam je smok. Tak kupnul devky. Jo. Dobré, koupil si devky. Koupil si nič, šestka. Dobré. Peťka. Mír, no, dobrá, dobrý. Dobrý, ještě dopředu, doprava trošku. No, jsi na sajtu, můžeš plentovat. Můžeš plentovat. Jo, ale ty neplentuješ. Můžeme bombu, vitálně. Vpravo, ještě bombu, můžeš pětku. No, a ty komplentuj. Dobré, doprava, stoj. Doprava. Ne, stoj. Mišo, doleva. Ještě doleva. Ještě kuseček. Rovno. Štyrka, hoď pod seba smok. A pojď dopředu. Dopředu. Ečko, pojď. Já nevím, jestli vám nedefuje rádu. Ještě dopředu. Nefuje, jde nalavo, trošku nalavo. Čupni. Dobré. Jánko. Když ti povím, že smok pod seba, tak to odpravím na vůz. Já nevím, se mnoho nevím. Já že to budu dobrý. 3 sekundy freestyle, jako jdeme. Brava, jdeš dopředu, jdeš se banán. Trošku doleva. Doleva, ještě víc doleva, teď si zaseknu zase na pravý mečotu. Dčko. Ještě kusoček Dčko. Bčko. Dčko a otočka doprava. Dobré. Pojď rovno. Stoj. Doleva, klidně běž, doleva. Doprava. Řekl mi doprava. Níž. Ještě níž. Tři. Drží doleva. Úplně, no. Drží. Dobré, bomba je pod tebou. Defuješ. 3, 2, 1. Nice, Lisky, nice! Prehaj na kolenač. Co? Umrel si 5 sekund pre Timur. Emotional damage! Máně, trošičku doleva měř, doleva. Jsem si nevětší, konec, prošel jsem nevětší. Doleva, víc, doleva. Chceš na něčo tu teďko napravím zase. No, dobrý. Jdeš rovně. Jsi zase na Kerim teďko, plentuješ za trak. Chceš plentovat, no, plentuješ. A když běž do S-kem, běž do zádu. Dobré, to je by. No, oni už plentli. Ser na brkovnicu. Dobré, escape. Jdu. Dobré, ne, znova escape. Dečko. Večko. Dobré. Otočka. Doprava. Dobré, pojď rovno. Skoč. Dobré. Pozri sa pod seba. Trošku viacej doprava. Dobré, Večko. Dečko. Dečko a Večko. Aha. Můžeš střílet, pomečku. No, držel? Nice, easy headshot. Tyba, to takhle nedávám ani když vidím.
8 sekund freestyle. Máš kupí brokovnicu teraz? Tak. B, 2, 2, krása. No. 5, 4. Otvor bajmenu. Dobre, si bajmenu. A daj dvojku rovno. Dobre, a escape. Ešte raz escape. Dobre. Bčko. Dobre, seš na defaultu, můžeš plenovat. No, klidně můžeš jít dozadu trošku. Jo, on se ještě nevymanil, ale teď koukáš na schody, jsi zase na té stejné pozici jak minule. Trošku doprava měř, ale níž, trošičku doprava. No, dobrý, a níž, níž, níž. Doprava, točka. Dobré, pojď rovno. Podří se trošku doprava, iba kusoček, níže. Dobré, pojď Bčko. A... stoj, stoj, stoj. Doleva míš, doleva, doleva, dole. Dole, doprava, doprava, dole. Doleva. No, to jsou vyslítat do každé strany. Nevadí, zkusíme to definit, teda no. Máš bombu v ruce teď, jo? A ok. Takže rovno to měli. Začem, když budeš dál večko a budeš prostě doleva, no, můžeš jít. A myslíš trošku doleva, doleva, teď se sandviči, doleva, doleva ještě trošku měř. No, a teď můžeš na default. Doprava trošku? No, asi na defaultu, můžeš plantovat. Dobře, na default. Když půjdeš SK, tak půjdeš na záchody, můžeš jít. Dneska jenom SK, jo. Vyskočil doprava. Dobré, Dčko, Dčko, Dčko. Dobré, Bčko. Doprava. Otočka, doprava. Podívej se niše. Dobré, Bčko. Skoč. Skoč s Bčkom. Dobré, podívej se pod seba. Doprava. Rovno. Podívej se doprava. Zobre smok, štyrku. Pojď to pred seba právě. Míšo doprava. Bčko a držečko. Pozeraj sa trošku nižšie, drž Bčko a Ečko. Doľava, doľava ešte, rovno a drž Ečko. No asi to vybuchne. Čo je bouklo, pôjde, vyhrali sme. Takže konec? Jo. Easy.